skoro paměti. A potřebovali pak dělat tedy do kilometrů, právě jsme nový dělat. No, jako na západní frontě se právě objevily první tanky, tam se to mě, ale to tam nepíš, jo, tank a forma, nebo říkám, je to o tom, no, taky byly použití první letadla, kilometry, u města i první, západní, jo, kilometry, letadla, protože jsou to u nás to nevypadá jako u nás. Na západní frontě. Ne, ale neklepí tam vody. No, plyny, tady, no, Němci. No, taky, asi jo.